Čau. Jak můžete vidět, mám rtěnku, to protože jsme s jednou mojí kámoškou, si samozřejmě, se natáčeli na její kanál. Na její kanál jsme natáčeli líčení a protože je stejné pozadí, jak jste mohli vidět u jejího videa vlastně, je stejné pozadí, je stejné všechno, mám dokonce v ruce korektor, tak přivítejte na pódium Sisi! OK. Čaute. Čus! Tak, vysvětlíš mi, co mám dělat? Ano. Dneska budeme dělat to, že Stázka má tady, nebo Sisi má tady mobil a ona na tom má vlastně na Google, že si může vyhledávat pomocí vlastně slovně, já to tam nemám, jakože tam něco řekne a ono si jí to tam vyhledá, ale vyhledávají se tam úplně kraviny. Že ty Jako tam jak vždy, když to řekneš dobře, tak to si normálně... Jo, ale když tam řekneš třeba Olí jsi divná. Nic, nerozuměl mi. Oli jsi divná. Kolik signum? Kolik signum, vidíte? Takže bude toho opravdu hodně. A Hele, ale mohli věty si bychom budeme si to jako vymýšlet. napsat, co všechno. Ne, věty si budeme vymýšlet. OK, takže začneme. Tak mi povědej, co mám povedat. To je to istě jedno. Já nevím, jako třeba povedaj něco, popiš ten obraz trošičku, jakože na obrazu je krásný klobouk černý. Na obrazu je černý klobouk a kulečník a karty. Ještě jednou. Ne. Zi, černý klobouk a kulečník a karty. Dobrý jako. Co, pověď. Na obrazu je sice zi jako, ale tak jako dobré. Jo, počkej. Šic. Už to bude... Margareta Vilmová vlastní růžovou rtěnku. Jo, počkej. Margareta Vilmová. Jo. Margareta Vilmová vlastní růžovou rtěnku. Marshmallow a vlastní růžovou letenku. Marshmallow na vlastní růžovou letenku. Tak ok, čo já? Marshmallow a vlastní růžovou letenku. Tak povedej. Jo. Vypadni. Počkej. Vypal mě ze sudu. Vypal mě ze sudu. Vypal mě ze sudu. Jo, Nešlo to, hele. Tak jo. Dej tam Leontýnka Míčková. Leontýnka Míčková. Hnilčková. Hniličková tam je. Hniličková. Hniličková. Ok, no tak Co mám řekni. Povedaj. Anastázie Winklerová. Anastázie Winklerová. On to najde ale s jednoduchým V, protože Anna Smith-Majerová. Anna Smith-Majerová. Ano, ty jsi. A teď, své jméno. teď já svoje jméno, jo? Ok. Olga Suchopárová. Olga Suchopárová. Old Párová. Dobře, já jsem Old Párová, ty jsi Anna Majerová. Jo, přesně. Majerová je naše ta uklízečka ve škole. Tak řekni, pane, mohl byste mi sundat kufr prostě z poličky nebo tak? Pane, mohl byste mi sundat kufr z poličky? Pane, mohl user poličky? Pojďte na to. Pane, mohl user poličky? Jakože mám vyset poličky nebo co? Povídej. Tak počkej, já ti povím, co budeš povědat. Ty jsi ale kočka. Ty jsi ale kočička.
Ty jsi ale kočička. Vrtem nemáš, ty jedna. To nejlepší. Okay. Třeba tati, podej mi ručník. Tati, podej mi ručník. Jsem zvědavá, který chce si podávat. Tati, podej mi ručník. Dobrý. Zvědavá, který chce si bez prostě podávat ručník. Počkej. Takže. Ježicha se neříká. Ježicha se neříká. Neříká. Johan Nash. Nám to našlo. Johan Nash. John náš. No. Nevím teda, kdo to je, ale... Co jsi řekla, že mám říct? Ježícha se neříká. Našlo nám to Johan Nash. Povedej. Umíš mluvit po slovensky? Umíš mluvit po slovensky? Ty moje. Umíš mluvit po slovensky, ty moje? Ty moje, to tam není. To si dělá dobře, jako. No. Si moje, tam bylo si moje. Fakt? Jo. Ale řekni mi nějakou delší větu. Dobře. Skříň čuplík tvář. Takže Hogi má velký zadek a divný nos. Hogi má velký zadek a velký nos. Divný nos. No, to je jen. Hogi má velký zadek a velký nos. Ale nebylo tam Divný nos. Ale nebylo tam No právě, se to nemělo. No, tak něco. Bába nese pletenou nůši s jablíčkama. Bába nese pletenou nůši s jablíčkama. Tady. Bánh nůžky se jablíčka na. Bánh nůžky se jablíčka na. Teď co mám říct? Klika u dveří vypadá podivně. Klika u dveří vypadá podivně. Klika u dveří, vytáhni mě hned. Klika u dveří, vytáhni mě hned. Hned. A počkej, a tady ještě nám to nabízí. Klika u dveří, vytáhni mě hned, jako to. Klika u dveří, vytáhni mě, táta je. Klika u dveří, vytáhni mě, táta jo. Klika u dveří, vytáhni mě, táta jet. Tak, co já mám zrobit? Řekni. Řekni to úplně normálně, jakože jak bys to normálně řekla, třeba, takže ahoj, vítejte zase u dalšího videa na kanále Sisy, ale úplně normálně. Takže ahoj, vítejte zase na kanále Sisy a já vás zdravím od dnešního videa. Hnarad. Tak si zkus říct svoje slovínka. Tak jo, svoje jenom vymýšlené. Ne, normálně to říkáš na začátku videa. Takže ahoj, vítejte zase na kanále Oli a dneska tady máme nové video s... Krátká věta. Počkej, já co tady Hybo, Česká republika. Program. A já jsem řekla, takže ahoj, vítejte. Teď si řekneme, co říkám na konci videa. Tak jo, uvidíme se zase na kanále Sisy a posílám pusíku do světa. Čauky. Něco podobného jako minulé, jako tak to už je trapný. Teď já. Tak jo, já se s váma loučím a zase u dalšího videa na kanále Oli. Ahoj! Hbe se u dalšího videa na H. Hbe se. Ježíš. No.
Tak jo, já se mrknu, jak dlouho natáčíme. Ne, já jsem mrknu, jak Ok. 10 minut. No tak to, já myslím, že to je akorát, Ne. takže... Jako ty jsi měla 28 minut a já jenom 10. Sorry, tak jako to bylo takové něco jiného. Ok, takže... Já se s váma loučím a zase u dalšího videa na kanále Oli. Tak ahoj! Do světa.